Ahoj, já jsem Fina a vítám vás u mého dalšího videa a dneska je to zase rozhovor. Mám tady speciálního hosta, jak jste si mohli všimnout, Pokáče. Ahoj lidi. Já moc děkuji, že přijal moje pozvání. Já za něj děkuji. A vrhneme se rovnou na otázky. Mám pro tebe připravených asi tak přibližně 10 otázeček. To je takové moje oblíbené číslo na ty otázky. Jen se ptej, Fino. A chtěla bych se zeptat, jak ses dostal teda k hudbě? Ty jsi začal psát první texty, hudba, jak to bylo zpívání, jak jsi to všechno měl? Já jsem už jako malé dítě, když jsem chodil 7 let do hudebky, protože jsem musel. A aniž mě to tam jako nebavilo, až pak nějak s odstupem, potom co jsem přestal chodit do té hudebky, tak pak nějak jsem říkal, že bych se mohl naučit na kytaru. Tak jsem se začal učit na kytaru a pak jsem říkal, já bych si mohl psát vlastně vlastní písničky. A tak jsem se začal psát vlastní písničky a teď jsem tady v pořadu, tu je Fína na kafíčko. No, když už jsi teda naučil hrát na tu kytaru, textoval si a tak, tak jak jsi to měl s koncertama? Kdy jsi měl ten první koncert? No, já jsem měl prosím pěkně svůj první koncert, myslím, v dubnu roku 2009. Uh-huh. A kde to bylo? Bylo to prosím pěkně ve Slaném, před Oslaného, já jsem chodil na gymnázium. Uh-huh. A takže tam mám takovou vlastně jakoby domácí scénu, se dá říct, že tam mám ty kamarády, i když já kamarádů obecně moc nemám, ale tam mám třeba nějaké. A ty mi teda tam uspořádali nějaký koncert a myslím, že z toho i někde záznam, někdy nějaký jeden z mých kamarádů má někde úplně hluboko na hard disku a myslím, že by to stálo za to zase vytáhnout, protože je to dost bizarní a myslím, že by to mohlo někoho teda zajímat. Takže teď už bychom měli splněno. Kytaru máš, hrát na ní umíš, koncert první si měl. No a co videoklip? Jak ses rozhodl pro svůj první videoklip, že natočíš? Nebo vlastně, že ti ho někdo natočí? No tak je pravda, že když člověk chce videoklip, tak by mu ho měl někdo natočit. Já už to bylo jako vlastně po dost letech od té doby, co jsem třeba měl ten první koncert. To bylo myslím nějaký 2 roky zpátky tak nějak. Hmm. Zatímco koncertu už fakt třeba 8 let. Nebo tak nějak. A říkal jsem si, no, tak já bych chtěl nějakého režiséra světové úrovně. A zeptal jsem se sám sebe, kde je takový režisér světové úrovně? Spielberg? Nebo... Ten zrovna neměl čas, ne? Ten zrovna neměl čas. Točil nějaký ten film, ne? No. Nějaký jako no. A pak jsem zaslechl různé zkazky o jednom mladém talentovaném a zároveň vysoce kvalitním režisérovi, který se jmenuje Jakub Mahdal a říká se mu Mahdís.com, občas přidají přátelé. A jak ty jistě víš, nejenom, že je to talentovaný režisér, zároveň je to velmi krásný chlapec. Já jsem si řekl, no to je ideální kombinace pro to, aby mi natočil klip. A tak jsme se sešli v kavárničce na Dejvický. Kalma se to jmenuje, myslím, nějak takhle. Teď jsme vlastně si uvědomili úplně neuvěřitelnou zkušenost a skutečnost zároveň. Úplně se z toho červená, jak je to hezké. Nejenom jsem tam byl já, krásný a talentovaný Mahdís, ale zároveň i tady Fína vlastně tam byla a myslím, že jsme se tam možná viděli i poprvé v životě. Jako všichni tři takhle poprvé dohromady. Já jsem se s Mahdísem viděl předtím na nějakém natáčení Voxela, ale s tebou jsem se tam, myslím, viděl krásný. Moc hezké. Ruka byla v rukávě, se dalo říct, a natočili jsme klip světové úrovně s režisérem světové úrovně, který si myslím, že se velmi povedl. Tak se na něj podívejte třeba, jestli máte chvilku. Takže teď už jsi měl i super klip, takže už se z tebe stal skvělý interpret, řekla bych. Ano. A rozhodl ses natočit i další klipy, takže kolik jich teď máš. Ale vždycky mi přijde, že tam máš nějaký takový to prvenství, jakože klip 380. Ano, je to sice 360. 380 jsme se ještě nedostali, ale třeba jednou. Třeba jednou se nám povede natočit i klip 380. Ano, tak jako to prvenství to úplně nevím, jako oni lidi už 360 klip jako dělají. To je třeba klip písní se nikde žádný sníh, který právě jsme točili, tady jsou 360 technologií. A ještě tam máme jeden klip, aby tak. Už jsme představili všechny tvoje klipy. A ještě teda jsme točili jeden klip, ten se jmenuje Co z tebe bude. Uh-huh. A tam právě byla i tady slečna moje Fína a Mahlísova Fína zároveň. A taky. To jsme točili zase v kancelářském prostředí a myslím, že to bylo také takové hezké. Já bych úplně zapomněla k tomu všemu zmínit, že ty vlastně jsi jako tak napůl youtuber. Máš Pokáčovo kanál, kam přidáváš všechny singly s videoklipama, ale točíš tam i různý vtipný videa, reakce, tvoje top 5, nebo i třeba nějaký taky rozhovory s různýma kamarádama.
Takže jak ti to taky napadlo, že budeš jako youtuber? No asi stejně jako tebe si myslím, že vždycky mě bavilo koukat se jako na ty youtubery a navíc ještě vlastně proč jsem tam začal dávat ty svoje písničky jako nahraný v tom svým pokoji na tu kytaru, bylo vlastně proto, že jsem neměl jako až tak třeba peníze na nahrání pořádného singlu, zároveň jsem ani neměl pořádně kde to nahrát a řekl jsem si, že vlastně mě ta kytara tak nějak vlastně stačí. Ale lidem je to blízký prostě. A nějak tak vlastně jsem to tak začal tam solit, aniž bych měl třeba nějakou jako inspiraci úplně od nějakých třeba hudebních youtuberů, které třeba u nás nejsou, ale jak jsem později zjistil třeba v zahraničí, jako to jako funguje dost. A tak jsem to tam nějak tak začal solit a někdo na to třeba se občas podívá, což je hezký. To je pravda, já si myslím, že je to moc hezký, mně se to líbí a já vidím skoro každý video a samozřejmě Pokáčovo kanál odebírám jak jinak. Zajímalo by mě, na co jsi nejvíc pyšnej. Teďkon z těch tvých písniček a tak? Na co jsem pyšný? Já jsem asi největší radost mám z toho, asi takhle to podám, že teďka fakt po těch 8 letech, co koncertuju, tak začínají lidi chodit na moje koncerty. To mám opravdu velkou radost. A myslím, že je to tím, že jednak už máme těch klipů víc, zároveň začal jsem pravidelně jít dávat ty videa na ten YouTube a snažím se jako se nejvíc komunikovat s těma fanouškama přes různý streamy a sociální sítě a podobné legrace. A myslím, že se to vyplácí tím, že právě lidi mi chodí na koncerty, což je to nejvíc pro mě, co může být, když si lidi se mnou zpívají moje písničky, to je strop, jak říkají dneska mladý. Tak. Říkáš, že jsi teda rád z kontaktu s fanouškama, což si myslím, že je určitě pravda, protože i já koukám na častý streamy, třeba na Facebooku, který jsou. Pamatuju si na takovou kuriozitku, která byla někdy okolo Vánoc, že jsi v kostýmu stromečku streamoval na Facebooku. Před to bylo zrovna, že to zbylo, z toho natáčení nikde žádný sní. A já jsem v té době nějak, já jsem normálně dělal předtím streamy na Facebooku, tak jako občas, že jsem tam něco jako hovořil. A pak tam někdo nějak říkal, že bych chtěl něco zahrát. Tak já jsem něco zahrál, pak jsem jako řekl, že bychom si třeba mohli udělat někdy nějaký třeba koncert jenom takhle přes Facebook. A teď to dělám asi pravidelně každý týden a lidi na to koukají čím dál víc a přijde mi, že je to možná i baví. A já právě o těch svých jukeboxech, já ty jukeboxy teďka dělám tak, že se to jmenuje náhodně se vyskytující jukebox, čili lidi dopředu nevědí, kdy to bude. Jo? To právě číhají a sledují. Ale dávám to vědět vždycky na svém Instagramu, na svých Insta Stories, takže jestli chcete vědět dopředu o jukeboxech, vždycky to dávám na svůj Insta. Mám teď pro tebe takovou speciální otázečku. Co si představíš, když se řekne žebřík? Já si představím tolik věcí, když se řekne žebřík. Hmm. Jako například ocenění v kategorii objev roku. Oh. Ne, a tak. A nebo zároveň taky doma teďka nám chybí štafly, máme rozbitý. Tak když už jsi teď mluvil o Vaškovi, tak jak to máš nějaký spolupráce hudební? Ano, takže jak to mám nějaký spolupráce hudební? Já jsem vlastně s Vaškem, s Voxelem, jsem začal spolupracovat asi před 5 lety, když on scháněl textaře, protože podepsal nějak svoji, myslím, první profesionální smlouvu v labelu a potřeboval českého textaře. Takže hledal různý, nenacházel, až nějaká jeho kamarádka mu doporučila mě, protože mě znala přes Benzone, takže mu poslala nějaký ten můj Benzone. On se mi ozval a od té doby jsme teda jako spolupracovali až do té doby. Jednak jsme teda udělali vlastně dvě alba de facto. Já jsem mu napsal jako texty a až teďka jsem mu byl jako za svědka na svatbě, takže se z nás stali opravdu výborní přátelé. Krásný osud. A já teďkon vím, že samozřejmě budeš vydávat nový album, takže ještě než se dostaneme k tomu samotnému album, můžeme na tom album potom si poslechnout nějaký písničky s někým jiným? Ano, čím se vlastně ještě dostávám k jedné kolaboraci. Bude tam jediný featuring, jak se říká dneska. Bude tam vlastně písnička s Káťou Marí Tichou, která se jmenuje Love Songy. To už jsme nahrávali zase u mě v tom mým schnilým pokoji, kde jsme si sedli vedle sebe a zahráli jsme tam tady tu písničku. Tak to je vlastně jediný host, který tam bude nejspíš na 99%. Tak super. A tím se teda probujeme k té zásadní otázce. Oh. Co to tvoje nový album? Kdy bude? Můžeme se na něho těšit. Kdy, jak, proč? Takže, album bude 16. května. To je brzy, to už je za dveřmi. Je to za dveřmi, se dá říct. Tak, těšit se na něj samozřejmě můžete. Já se budu těšit. Proč? To je otázka. No, protože je to Pokáčovo album. Tak, budou tam vlastně písničky, co už po tom internetu jsou. Jo, bude tam jedna jediná nová, že to jako já to neberu jako prezentaci nový muziky, ale spíš jako bejt to jenom na mě, tak to album ani vlastně nedělám, ale tak vydavatelství ho chce a lidi tak nějak říkali, jako, že by to měli rádi pohromadě, asi když prostě třeba jedou autem nebo takhle. Poslední otázka, která si myslím, že je taky taková důležitá, že lidi taky určitě bude zajímat, co ty tvoje koncerty, co Pokáčovo jaro.
tak co ty moje koncerty? No, tak ty moje koncerty, já teďka jako vlastně jedu první svoji šňůru solovou. Pokáčovo Jaro se to jmenuje, tak jsme myslím vlastně v půlce. A úplně tam chodí jako lidi, což se divíme, protože to nikdo nečekal. A spousta těch zastávek z toho mýho turné už je právě vyprodaná, což je krásné. Ale nějaký třeba ještě nejsou, což až tak krásné není, ale třeba jednou budou. Tak budu rád, když dorazíte, myslím, že tam budou teďka Budějovice, bude tam Hradec, Vrchlabí a Praha, ta už je teda vyprodaná, ale... Můžete stát a čekat na podpis. Ano, před klubem. Moje otázky už jsou pryč, chtěl bys ještě něco říct? Já bych chtěl jenom říct lidem, ať koukají teď na krásná videa vaší Fíny a třeba se přijďte podívat i na nějaký moje video a doražte určitě na koncert a budeme se tam spolu všichni veselit. Dobře. Já ti moc děkuju, že jsi přišel. Myslím, že jsme se dozvěděli určitě hodně důležitých potřebných informací, které bychom takhle mohli vědět. Víme, kdy vyjde album, na jaký koncert se ještě můžeme těšit. Víme všechny Pokáčovo sociální sítě a YouTube, který budete mít všechno, potřebný bude dole. Ještě teda jednou moc děkuju, že jsi přišel, moc si toho vážím, myslím, že to byla velká sranda, že jsme si to užili. Já děkuji za pozvání a také si myslím, že to byla enormní bjunda. A já se budu na vás těšit příště u dalšího videa. Na viděnou, tvoje Fína. Jsi připravený? Vždy. Asi ještě jednou dáme, ještě jednou pro jistotu. To bylo nejlepší, co mohlo být. Jsme teď tady úplně zasáhli do všech zbylých otázek. Ale úplně jako mega. Tohle, to jsme hezky rozvedli, to se mi líbí. No pak tady mám samozřejmě otázku na žebřík, jak jiné. To jsem zapomněl cenu doma. Škoda, to nevadí. Ty byla bych měl vozy v kapse, ale sebou všude. Otázky jsou všechny zodpovězené. Otázky jsou všechny zodpovězené. Teď bude jenom freestyle. Takže... Já vůbec nemůžu mluvit teď. Zastoupené, nebo zvykám.